Hej kámo, musíme, fakt už musíme natočit nějaký video, já už fakt nemám žádný peníze. Prostě nemám žádný peníze. Reklama. Děláme tam nějakou reklamku hezkou. Jo. No kámo, já už jsem taky celkem švorc, tak můžeme natočit nějaký video. Zase nějaký prank, ne, ty nám celkem jdou, takže vole, zase to nějak nafejkujeme. Budeme tam mluvit anglicky, to nám celkem jde, že jo, nějaký reklamy tam hodíme, tam to celkem vydělá, vole, pak už zase dva měsíce nenatočíme vůbec nic, bude to celkem v pohodě, ne? No tak jo, tak já jdu na záchod, tam nějak potrůnit hezky, tam dělat nějaký rekordy a ty to tady zatím připrav, jo. 2 hours later. So, hello guys, I made a new prank for Eric, yeah, and it will be awesome, you will see, so let's go for it. Loučím se životem, už to nemá cenu. Ty vole, činku. Prank, to tě zabije. It's a prank! It's a prank! Takový hajzel, vole! Ne, it's a prank! Nedělej si prdel, Eriku, teď je to prank, vole! Vole, jsi úplný